Dobrý den, jsem Veronika Sedláčková a vítám vás u dalšího dílu pořadu Přes práh. Symbolicky vás v něm přenášíme přes práh domácností, které sice tvoří rodiny, ale na skutečné manželství nedosáhnou. Zjišťujeme z různých úhlů, proč toto omezení pro svazek dvou mužů nebo dvou žen v Česku pořád platí. A zajímá nás i to, proč o vstup do manželství gay a lesbické páry vůbec stojí. V minulém díle se Čestmír snažil společně se svými hosty zjistit, z jakých důvodů část české společnosti manželství gejů a leseb odmítá. Dnes na to navážeme, a sice diskuzí o působení dezinformací, které významně ovlivňují veřejné mínění, a určitě se taky hodí, že tu diskuzi vedeme z historické knihovny Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. No a já už přivítám své dnešní hostky. Mé pozvání dnes přijali česká socioložka Lucie Jarkovská, která učí na Pedagogické fakultě Masarykovy univerzity, specializuje se na školství, genderovou socializaci a sexuální výchovu. Svou výzkumnou práci popularizuje nejen články v médiích, ale taky skrze stand-up v Dů docentky, které tvoří s Kateřinou Liškovou. Dobrý den. Dobrý den. No a druhá, která přijala mé pozvání, je Irena Buršová, která je publicistka, vystudovala mezinárodní vztahy a bezpečnostní strategická studia, v minulosti pracovala v Českém rozhlase a poté působila ve státní správě v oblasti rodinné politiky, politiky stárnutí a genderově podmíněného násilí. Teď přechází do soukromého sektoru, do oblasti marketingu a správy sociálních sítí. Irena Buršová, dobrý den. Dobrý den. Tak dámy, to téma je jasné. Dezinformace a svazek dvou mužů nebo dvou žen, případně právě gay a lesbická komunita, na co vlastně se nejčastěji naráží, ale já bych začala úplně od začátku, protože to nemusí být úplně jasné. Co to vlastně je dezinformace, jak se liší od lži? Tak dezinformace jsou vlastně součástí toho, čemu říkáme hybridní válka, a to je válka, ve které se neútočí už jenom pomocí kulometů a bomb, ale taky pomocí informací, které jsou často nějak zmanipulované, posunuté, deformované, nebo jsou to úplné vymyšlené lži. A vlastně cílem tady těch manipulací je to, co známe ze známého přísloví, když se dva perou, třetí se směje. To znamená, že vlastně pro Rusko je nějakým způsobem výhodné, když vnitro společenské spory nebo řekněme rozdíly v nějakých názorech, které tu byly vždycky, vyeskalují do nějakého jako opravdu vyostřeného konfliktu a ta společnost se tím oslabí. To znamená, že není úplně cílem té hybridní války nebo dezinformační kampaní či propagandy, není úplně cílem někoho o něčem přímo přesvědčit, že je to lež nebo že se něco děje tak, jak o tom dezinformace informují, tedy lživě, ale rozložit důvěru? Určitě. Oni vlastně ty dezinformace fungují v takových několika krocích. Prvně se vytipuje nějaké téma, na které panují různé názory. A pokud možno je to něco, co jde takzvaně na tělo. Je to něco, co ve vás vzbudí emoce, co má potenciál vzbudit strach v lidech. Potom se začne živit buď jedna, nebo dokonce obě strany. Že vlastně jedna australská badatelka Tiffany Jones zkoumala to, jakým způsobem vlastně ruská propaganda stojí za přípravou memů s tématikou gayů a leseb a vlastně podporuje ty memy jak pro tu stranu progresivní, která podporuje tady tuto agendu, tak vlastně pro ty vlastenecké skupiny, které jsou proti. A tím cílem bylo jednak posílit ten konflikt mezi těma dvěma skupinami. Tedy posílit oba extrémy. Posílit oba extrémy, vyhrotit jakoby tu argumentaci, aby se opravdu už nemohli domluvit na ničem, a potom taky obrátit obě dvě ty skupiny proti vládě, že vlastně vláda škodí oběma. Takže to je jako hodně tím účelem je podrýt důvěru v instituce, které jakoby staví tu společnost, ať už to je vláda, různé úřady, nebo třeba Evropská unie v našem případě. Takže to je jako jeden ten výsledek. Dalším výsledkem má být právě to, že si v podstatě už nepodáte ruku třeba se svými bývalými kamarády nebo se svými kamarády, s lidmi blízkými ve své rodině. Kolikrát jste v posledním roce, dvou, třech slyšeli to s tímhle, já už se nechci vidět, já už nepojedu na spolužácký sraz, já už nepojedu na rodinný sraz, protože já už to nemůžu poslouchat. A
je to vlastně nabourání těch sociálních sítí, mezilidských vztahů, vlastně oslabení celé té společnosti, protože když nemáme ty dobré vazby, tak jsme křehčí, když se vlastně nejsme schopni nejen shodnout na nějakém konkrétním názoru, ale vlastně nejsme schopni to, že se na něčem neshodneme, dát stranou a říct si, ale jinak se přece máme rádi, jsme, já nevím, bratranec a sestřenice, jsme spolužáci ze základky, ze střední školy a chceme si třeba popovídat o tom, jak se máme, kde jsme byli na dovolené, jak se mají naše děti. Je to, Ireno, tak, že vlastně ta témata, která dezinformace živí, řekněme tu propagandu, která přichází z Ruska, k tomu si ještě vrátíme, že ta témata jsou zkrátka tak polarizující, že se s nimi lidé stotožní a potom už vlastně jsou ochotni se rozejít přesně i se svými blízkými, protože si to vezmou natolik osobně a patří do toho právě i to téma, o kterém se bavíme. Tedy téma manželství pro gay a lesbické páry. Určitě, tady je problém v tom, že právě se to týká vždycky témat, která už v té společnosti, dřív než se nějaký aktér pokusí vlastně o tu propagandu, tak už v té společnosti pravděpodobně rezonuje nějaká nejistota nebo nějaká kontroverze, protože jako nejčastěji jsou to ta témata, která jdou na to tělo, nějakým způsobem působí víc na naše emoce. V té současnosti jsou to vlastně věci, které jsou nějakým způsobem odlišné, což právě je třeba to manželství pro všechny, anebo je to, vyvolává to nějaký pocit ohrožení, takže třeba nějaké uprchlická témata. Takže v té společnosti už to téma existuje a potom jenom přiskočí někdo další a vlastně přiživí to. Ale ten základ může být takový, že už to tam je. Pojďme k tomu, co už jsem teď uvedla, a to je, že ta propagační nota nebo ta dezinformační vlna, ta se šíří z Ruské federace. Dá se to tak jednoduše říct? Protože ministerstvo vnitra České republiky, taky Evropská unie, do které patříme, taky NATO, už s touto informací pracují jako s holým faktem, s tím, že je to vlastně jeden z nástrojů hybridní války, do které Západ se dostal už před několika lety, i když možná někteří tomu nevěří. Tak jestli je to opravdu možné říct, ano, je to Rusko, odkud dezinformace přicházejí? Tohle je takové složitější téma v tom, že na jednu stranu my už máme teď jakoby hodně indikátorů nebo různých nějaká data, která ukazují, že to přichází z toho Ruska. Nicméně ne vždycky můžeme říct úplně na 100%, že tahle ta konkrétní třeba kampaň dezinformační nebo tenhle ten příběh pochází z Ruska. Navíc ten problém je taky v tom, že něco třeba může začít v Rusku a přesune se potom do těch dalších států a tam už si to třeba převezme někdo další, aniž by vůbec vnímal, že to přišlo od někud jinut. A to je takový ten pojem užiteční idioti, kdy potom už ty příběhy nebo ty dezinformační kampaně jedou nezávisle na Rusku. Nicméně, jak jsi říkala, zpravodajské služby nebo další prostě různé instituce státní, které sbírají tahle data, tak už mají poměrně jasné důkazy, že Rusko je jeden z hlavních aktérů, který vysílá tyhle zprávy. Lucie, dá se jednoduše popsat, jak se dezinformace šíří? Jsou ty kanály už vystopované, vystopovatelné, nebo je to spíš mystérium? Já se ptám i proto, že je zajímavá věc, a to je pravda, to je zjištěné a to není dezinformace, že právě ta vlna fake news, hoaxů, také se také dá říkat, co se týká manželství pro gay a lesbické páry nebo komunitu lidí gayů a lesb, se šíří hodně sériovými e-maily. To je zajímavá věc. Tak jestli třeba tady plánují nějaké zákonitosti? Tak těch kanálů je více. Je to samozřejmě, ona vlastně, Rusko si vůbec založilo přímo speciální televizní stanici, která má informovat ani ne tak Rusko jako zbytek světa, skrz kterou vychází jako určité zprávy, které Russia Today, skrz které se pak šíří. A ono to funguje tak, že něco musí Rusko zaplatit, ale pak spousta věcí jede zdarma. Přesně tak, protože vlastně chytnou se jí vlastně ti aktéři, kterým nějak konvenuje.
mají třeba jako určité obavy, že svět se příliš rychle mění, že tomu nerozumí, nebo že prostě něco jako divného se v té společnosti děje, což je pravda. Ve společnosti se děje spousta divných věcí, kterým nerozumíme. Kritizujeme právě i ty instituce, které svým způsobem jako zajišťují hladký chod naší společnosti, tak zároveň je na místě jejich kritika. Ale někdy jako se to trošičku zvrtne, nebo je to, jako zahraje to na nějaké jako ty achilovy paty, na ty citlivé struny, a pak se rozjede prostě taková jako kampaň očerňující nebo dezinformační právě, kdy se to celé jako posune úplně mimo realitu. A co si myslím, že je důležité říct, je to, že vlastně se často máme tendenci dívat jako na oběti dezinformační kampaně jenom na ty lidi, kteří jako těm zprávám uvěří. Ale vlastně všichni, kteří se někdy do krve pohádali se svým příbuzným, se svým kamarádem. Všichni ti, kteří mají za to, že žijí ve společnosti, ve které polovina jejich spoluobčanů jsou naprostí idioti, kteří věří dezinformacím, tak jsou úplně stejnými oběťmi té dezinformační kampaně, protože o to jde. Ani ne tak vykreslit to Rusko jako skvělý stát, ve kterém by se všem nádherně žilo, protože vlastně ty informace spíš jsou jakoby o naší společnosti, než jakoby o Rusku. Že to je ten rozdíl v těch dezinformacích, které byly třeba v 50. letech, kdy se na západě vykreslovali komunisti jako démoni a ve východním bloku naopak zase USA jako démoni. Ti jsou špatní, my jsme skvělí. Tak tohle to teď funguje trošičku jinak, že jde spíš o ten vnitřní rozklad. Ale je zajímavé, že tehdy jsme byli jako Evropa ve studené válce, a teď jsme v té hybridní. To znamená, že ty dezinformace jsou válečný nástroj. Určitě. Jo, je to, není to, tak jako já nevím, třeba nejsem jako válečný strateg, ale různé takové ty jako léčky, to samozřejmě tady existovalo od věků ve válce, ale teď to působí masově samozřejmě i v důsledku toho, že jsou tady právě sociální sítě, e-maily, a že ve chvíli, kdy si chcete ověřit nějaké informace, tak třeba vlastně jdete na ten internet a teď jako jak rozlišit, který zdroj je relevantní a co dalšího, i když to tu informaci potvrzuje, je zase dezinformace. Já jsem vlastně pátrala po některých dezinformacích a oni často mají nějaký semínko pravdy v sobě. Že to není, že jako někdy je to úplně vymyšlená věc, ale velice často je to něco, co nějak reálně se dá dohledat, že jako, já nevím. Že někde něco, že někde něco je. V tom duchu se stalo. My se na některé ty nejzajímavější a nejvíc šířené dezinformace podíváme, zkusíme je vysvětlit. Ale ještě než to uděláme, tak Ireno, k tomu Rusku. Víme, že teď Rusko před víc než dvěma měsíci napadlo Ukrajinu, jak se tam chovají vojáci ruské armády, ten narrativ je poměrně jasný. Ale přesto ještě stále dost lidí věří tomu, že Rusko je vlastně nějaká země, která brání tradiční hodnoty. Jak je to možné? Já vlastně odpovědi navážu to, co říkala kolegyně, a to, co se týče toho šíření toho dezinfa, tak jedna věc je, když máme nějaké jako konkrétní kampaně, třeba právě proti manželství pro všechny, nebo kolem takzvané Istanbulské úmluvy, a nebo jsou to třeba ty řetězové e-maily, které si lidé přeposílají. Ale druhá věc je takové to celkové prostředí mediální, ve kterém všichni žijeme, protože drtivou většinu informací o světě získáváme z médií, ve kterých se vlastně Rusku a potom těm ostatním dalším, těm prodlouženým rukám podařilo zasít taková jako drobná semínka, používáme různé prostě obraty, které potom už takové různé zkratky a karikatury, které potom v lidech vyvolávají různé emoce. A vlastně je to takový ten rozdíl v tom, že to válčení, jsme tady řekli, že prostě jsou tanky, je bombardování, ale už i třeba za druhé světové války samozřejmě byla propaganda. Nebo jak jsi zmínila, byla i za studené války propaganda, ale byla pořád jakoby součástí toho zřejmého konfliktu. Ale to, co vlastně Rusko teď tady dělá posledních, no v podstatě řekla bych vždycky, ale teď jakoby jak to vidíme. Možná o té anexe Krymu v těch posledních 8 letech se to velmi zintenzivnilo, aspoň podle údajů, které jsou dostupné. Ale chci říct, že to vlastně není jenom součástí teď toho konfliktu na Ukrajině, ale vždycky se Rusko prostě snažilo tady posílat, tak jak to popisovala kolegyně právě to aby
rozdělovala tu společnost, vyvolávala tu nedůvěru, vyvolávala ty emoce, aby jsme mezi sebou si nevěřili, abychom nevěřili tomu státu. Takže to je něco, co vlastně Rusko dělá dlouhodobě a pořád. A teď jsme si toho akorát jakoby víc všimli ve spojení s tím konfliktem nebo s tou invazí na Ukrajinu. Ale vlastně já si myslím, že je hodně důležité uvědomit si, že to hybridní válčení se právě dělo i už dříve a děje se jakoby mimo to, jestli zároveň někde probíhá nějaké bombardování. Mm-hmm. Pojďme se podívat na ty, jak už jsem řekla, nejčastější nebo nejvíc šířené dezinformace. Já jsem jich pár vybrala. Souvisí to s tou tradicí, že manželství pro gay a lesbické páry poškodí tradiční rodiny. Tak by mě zajímalo, jestli podle vás už tohle je, Lucie, dezinformace, že se stále, jak se vrací autoři těchto e-mailů nebo jejich šiřitelé nebo memů na sociálních sítích, to už je asi jedno, že se stále vrací k tomu, že tady existovala nějaká tradiční rodina nebo existuje, kterou je stále třeba chránit. Já začnu, ještě vlastně navážu na tu předchozí otázku, ve které zaznělo, že Rusko je nějakým obráncem tradic a že to často i mnoho různých, já nevím, politických komentátorů se nechá jako utáhnout tady na tu udičku. Ale podívejme se na Rusko. Vysoká rozvodovost, vysoká potratovost, vysoká míra alkoholismu, to není svět, který by žil podle nějakých těch morálních tradic, které jako podsouvá, že jsou ty, které chceme následovat. Naopak, v Evropě, kde například potratu ubývá. Přesně tak, jo. Takže v spoustě i jako statistických údajů, jako ano, jako posilte si nějaký jako morál nebo hodnotový systém v tom, že zajistíte, aby třeba ubylo domácího násilí, alkoholismu a rozvratu rodin, ale jiným způsobem, rozhodně jiným způsobem, to je tak zase takové to zloděj křičí, chyťte zloděje, že jsem tady dneska u těch přísloví, protože jako to, co ohrožuje, jako ano, rodiny mají problémy, ale ty problémy jsou často problémy vyvírající třeba z problematické sociální situace, z nezaměstnanosti, z neřešitelnosti toho, že třeba není dostupná péče o děti, školková a tak dále. Není to tak, ale že by ohrožovalo rodiny to, že se tady chtějí brát, tedy uzavírat manželství dvě ženy nebo dva muži? Já jsem vlastně nikdy nepochopila jakoby ten black box uprostřed. Proč by to, že někdo nějak žije, mělo mít jakýkoliv vztah k tomu, jak žiju já, že někdo se, já nevím, vezme ve 20, proč by to mělo mít nějaký vztah k tomu, v kolika se budu nebo nebudu vdávat já? Proč, když si někdo vezme ženu, by to mělo znamenat, že já si taky mám vzít ženu? A máte na to nějakou teorii? Že vlastně se tady, že to je v podstatě taková ta jako dezinformace bez logické souvislosti. Jakože tady není žádná logická souvislost. Jako vlastně pokud by to tak skutečně mělo být, tak by ta protistrana vlastně říkala, manželství dvou žen nebo dvou mužů jsou tak skvělá, že to by chtěl pak každý. Že by se vlastně na tu tradiční rodinu rezignovalo. Na tu tradiční rodinu by se pak zapomněl, už by se nechtěli nikdy brát muži s ženami, což samozřejmě nesmysl. To není otázka toho, že si řeknu, tak chtěla bych to manželství takto nebo takto. Prostě lidé mají nějaké preference, nějaké emoční zaangažovanosti a podle toho si volí partnery a podle toho se rozhodují i jestli vstoupí nebo nevstoupí do manželství, pokud mohou. Ireno, existovala tady vůbec někdy taková tradiční rodina? Co to vůbec je? Jestli si můžeme vysvětlit, protože to se dost objevuje, i když církev ani prorodinné organizace už toto označení v poslední době tolik nepoužívají, tam se vyskytuje spíš pojem přirozená nebo naturální rodina, tam je vidět taky trochu odklon, ale přesto ta tradice, ta se hodně ve veřejném prostoru skloňuje. To je vlastně přesně to, co jsem měla na mysli, když v té předchozí odpovědi, co se týče těch figur, které se podařilo prostě třeba Rusku dostat do toho našeho povídání. A to je ta tradiční rodina, ten pojem sám o sobě, a teď vlastně kolegyně už o tom mluvila jako výborně, v tom, že je to něco, co
jestli existovalo, tak možná pár posledních dekád nebo třeba století, ale teď nejsem sociolog, abych to úplně přesně popsala, ale jde o to, že to je něco, co v současnosti tady jako rozhodně, že by byla maminka, tatínek, děti a byla to jako bezproblémová rodina a všechny ostatní ty rodiny jako byly hodně problémové, to prostě vůbec není realita. Já myslím, že i jako vlastně lidé, kteří budou pořád opakovat jako tradiční rodina, tak když si sáhnou do svědomí, tak zjistí, že prostě přesně tak už jsou rozvedení, už mají třeba jakoby druhé kolo té rodiny, jsou tam nějaké problémy, třeba ten alkoholismus nebo domácí násilí. A vlastně přesto v nás všech je takový pocit, že ta tradiční rodina je něco jako úžasného, většinově existujícího. A co bychom se měli snažit. Tak. A cokoliv to narušuje, tak je prostě špatně. Takže potom vlastně existuje ve velkém množství lidí taková emoce, že vlastně teda to manželství pro všechny je narušení té tradiční rodiny, ale přesně už jak tady bylo popsáno, když se nad tím zamyslíme jenom o jednu vrstvu dál, tak zjistíme, že je to jako úplně nesmysl, protože na jednu stranu ta tradiční rodina zdaleka neexistuje, jak si představujeme, a na druhou stranu, proč by jí, jako když už by existovala, proč by jí mělo narušovat to, že to má někdo jinak? Ano. Já jenom, mně vlastně přijde, že manželství pro gaye a lesby, pro dvě muže, pro dva ženy v podstatě, nebo vůbec to úsilí o to, aby tady bylo, v podstatě spíš jako potvrzuje tu významnost toho institutu, který naopak spousta heterosexuálů už jako zpochybňuje, že vlastně si říkají, proč se brát, když můžeme žít bez manželství. Takže naopak to svým způsobem jako má určité, jako řekněme, konzervativně romanticko-symbolické konotace v tom, že jako vlastně něco na tom spojení, na tom závazku, na tom takzvaně nenechávám si zadní vrátka, spíš jako odkazuje té jako úctě k té instituci dává manželství. Větší prestiž. Dává to tomu prestiž, význam, který často už právě třeba ty heterosexuální páry jako nepociťují. A najednou tady vidíme jako velké romantické svatby. Tady v Česku ještě úplně ne. Tady v Česku ještě ne, ale někde ve světě, zatímco třeba heterosexuálové řeknou, vezmeme se na úřadě, ať to moc nestojí, je to kvůli daním. Kvůli papíru. Kvůli papírům. Jo, takže spíš mě to přijde, že to naopak ten význam té rodiny může posilovat. Ta tradiční rodina, to je takový ideál z minulosti, který nikdy neexistoval, ke kterému se často vztahujeme jako k tomu zlatému věku. Ono, ty třeba zákony byly mnohem jako přísnější, ale to neznamená, že se v tom lidem žilo líp. Jeden příklad je třeba nemanželské děti. Děti, které se narodily mimo manželství, měly jako velmi kruté osudy. Oni ještě třeba v 19. století často v podstatě neměli ani oficiálně matku. Oni byli, jako samozřejmě se vědělo, kdo je porodil a vědělo se často i, kdo je třeba splodil jako otec, ale legálně neměli žádná práva, že vlastně všechna práva byla dána té manželské rodině a takzvaně legitimním dětem, takže to skutečně byli lidé druhé kategorie a vlastně snad až v 50. letech se jako narovnal tady ten status nemanželských dětí v Československu. Druhá dezinformace tak je velmi častá. Na západě už neexistují pojmy máma a táta, nesmějí se používat, jediné dovolené jsou názvy rodič jedna a rodič dvě. Tak, Ireno, kde se tohle tvrzení stalo? Tam, jak říkala Lucie, nějaké to zrnko pravdy asi je v něčem, ale potom to získalo úplně jiný švůňk, úplně se to nějak vyvinulo a teď se to šíří způsobem, který jsem popsala. No, ono je to přesně tak, že nějaké zrnko pravdy na tom je, protože jsou někde instituce nebo formuláře, kde prostě se nyní to zjednodušilo na rodič jedna, rodič dva. Naprosto logicky tomu, když v těch státech dojde k tomu zrovnoprávnění a opravdu existuje rodina, kde jsou dvě maminky nebo dva tatínkové. Já si vždycky vzpomenu na jeden takový účet na Instagramu, dva tátové, kde teď ti pánové vyplňovali, a jsou dva muži a vychovávají dvě dcerky. A oni právě teď vyplňovali, vlastně, když posílají ty dcerky do školy. A tam právě bylo napsáno maminka a tatínek, nebo matka a otec. A ten jeden pán to vyplňoval a vlastně jako psala,
Dobrý, no, tak já tě napíšu jako mámu, protože co tam mám napsat jinýho? Mm-hmm. A vlastně bylo to takové žertovné video, ale bylo to vlastně, to ukázalo na to, že někdy se opravdu stane, že jeden otec, že jsou dva tátové a nebo dvě mámy. A takže na tomhle je jakoby, ten základ je ano, nicméně se to schválně vlastně už popichováním zase té propagandy a celé té mašinérie prostě posunulo do toho, jakože teď už se nesmí říkat maminka a tatínek, teď už vlastně to takové jako politicky nekorektní anebo jakoby zakázané a je cenzurované vůbec, to už prostě zase není pravda. A je to zase o tom vyvolat v nás tu emoci, že nás ta jinakost nějak ohrožuje. A to si myslím, že se neděje, když tam prostě bude napsáno jako rodič jedna, rodič dva, tak pořád jsou dva rodiče. Mm-hmm. Jenom prostě zdůrazním, opravdu jde o formuláře. Jde o formuláře, které si děti třeba nosí ze školy nebo se vyplňují na úřadech. Ale nenutí je nikdo, aby to říkali. Kde je napsáno v českém kontextu nejčastěji zákonný zástupce, protože tím může být pěstoun, tím prarodič. Může být adoptivní rodič, prarodič. Jo? Zase, nejde jenom o agendu, řekněme, rodin, kde jsou dvě mámy, dva tátové, jde i právě o to, že ta diverzita je veliká. Někdo žije s prarodiči, někdo žije s pěstouny, někoho vychovávají starší sourozenci, když se z rodiči něco stane. A vlastně jde o to, ať se ty lidi vlastně ve chvíli, kdy budou vyplňovat formulář a kde to opravdu nevadí, kde jde o zákonného zástupce, podepíše jako zákonný zástupce. To je celé. Nikam dál to neprosakuje. V Česku tento narrativ, který jsem popsala, tedy že už to neexistuje na západě, to jste právě dámy vyvrátili, že to je záležitost skutečně formulářů, šíří radikální nebo konzervativní katolické kruhy, třeba Aliance pro rodinu nebo někteří představitelé církve, tak by mě zajímalo, jestli chápete jejich obavy z toho, že se něco řítí dokonce na tu společnost, kterou oni reprezentují nebo by chtěli reprezentovat. Lucie. Já chápu obecně obavy lidí z toho, že společnost se mění, spoustě věcí nerozumíme, spousta věcí nás zneklidňuje, nevíme, jaké to bude mít důsledky pro výchovu dětí, jo, a na nejrůznějších úrovních. Technologie, tady proměna vztahů, všeho možného, věci, které jsme chápali jako nějakou absolutní danost, co je třeba pohlaví, najednou někdo zpochybňuje. Mm-hmm. Najednou říká, tady nejsou jen muži a ženy. Tady je toho víc, může se to změnit v průběhu života. To je prostě pro spoustu lidí velmi zneklidňující. A často jsou to věci, s kterými se osobně nesetkali. Protože ve chvíli často i třeba lidé, kteří s tímto mají nějaký problém, že jim to vadí, bojí se toho, ve chvíli, kdy potkají člověka, který tímto třeba prochází, mají možnost s ním hovořit, mají možnost zjistit, že se v spoustě věcí právě shodnou v tom, třeba jak chtějí mít hezký život, jakým vtipům se smějí, na jaké rádi chodí filmy do kina. Tak najednou zjistí, aha, to není démon, který přijde a zneužije moje dítě nebo přesvědčí moje dítě, že si taky má změnit pohlaví, že to není jako taková věc. Tak co bych dneska se tak, že to funguje úplně jiným způsobem. Proč jsou tu organizace, které tohle to jako prosazují a tím to vlastně straší? A taky šíří ty dezinformace, o kterých mluvíme. Tak jako částečně to může vyvěrat z těchto strachů a částečně je to samozřejmě politická agenda, kdy v podstatě, když to zase vezmu trošku od lesa, v dřívějších dobách církev měla obrovskou moc, i tu světskou, tu ztrácí. Nicméně v některých státech vlastně se došlo k sekularizaci společností, zejména těch evropských, kdy prostě je oddělení církve od státu a církev už nemá moc definovat to, jak budou lidi žít. Ovšem, jako ne všem to vyhovuje, stále jsou tu vlastně právě tady ty organizace, které se snaží zpátky vrátit tady tyhle procesy k tomu, aby vlastně, řekněme, nějaká doktrína, ale často velmi jako ultrakonzervativní, ještě často
jako silněji formulovaná než třeba v samotných těch církvích, měla vliv na to, jak budou vypadat naše zákony. My to vidíme třeba v oblasti reprodukčních mm-hmm. práv. Teď v poslední době se řešilo Hnutí pro život, které vlastně mělo kampaň v České republice Nesoudíme, pomáháme, která hodně odrážela jako právě sekulární charakter české společnosti. Že vlastně tady moc neslyšíme na to, když se řekne, takhle to chtěl Bůh nebo papež. Takže se vlastně trošku převlekla za pomáhající organizaci Maminkám v nouzi, což spousta lidí bez ohledu na to, zda jsou věřící nebo ne, řeknou samozřejmě, pomáhejme ženám v tíživé situaci, a obzvlášť těhotným ženám v tíživé situaci. Ale vlastně jen asi 11% jejich rozpočtu šlo tady na nějakou tu materiální pomoc těmto ženám. Zbytek všechno byl v podstatě lobbying za omezení reprodukčních práv v České republice pro všechny ženy. Teď se taky hodně řeší, Ireno, že v těchto dnech, kdy natáčíme tento rozhovor, se právě Hnutí pro život nebo Aliance pro rodinu dostali a jsou mezi poradními hlasy současné vlády u některých politiků. Tak co si myslíš o tom, je to vlastně to, co třeba někteří politici, kteří těmto hlasům naslouchají, tak vysvětlují, co nejširší paleta názorů je dobré, že tam jsou, protože se radíme s mnoha lidmi, s mnoha organizacemi a je to vlastně dobře. Tohle je opět velmi složité téma. Myslím si, že i hodně vyvolává emoce v tom, to je ten pojem jiný názor, nebo teď se hodně mluví cenzura, omezování svobody projevu. Cancel culture taky. Taky, přesně tak. Kultura zakazování, dejme tomu, a rušení. A ten problém tady je, že tady u nás vznikl takový pocit, že jako všechny názory jsou stejně hodnotné. Všechny názory jsou stejně hodnotné a všechny názory by měly stejně jako zaznít. A potom právě se vládním představitelům snadno argumentuje, že řeknou, já si chci poslechnout různé názory. Ale já si myslím, třeba to tak opravdu je? Právě, že ono to zní velmi líbivě a jako mělo by to tak na jednu stranu být. Na druhou stranu my si musíme říct, jestli ty různé názory, čím jsou podložené. A jestli jsou podložené vědecky, jestli jsou podložené třeba jakoby sekulárními hodnotami, anebo jestli jsou podložené třeba hodnotovým systémem založeným na víře v Boha. A musíme si říct, jestli jako třeba celá společnost chceme poslouchat jako všechny ty názory, zvlášť když některé ty názory potom vedou k omezování lidí. Tak jak nebo šíření dezinformací? Tak, šíření dezinformací a nebo vůbec vlastně omezování třeba těch reprodukčních práv. Potom možná není úplně v pořádku všem těm hlasům dávat stejný prostor. Já bych tomu ještě dodala, že jako ono, často se to prezentuje jako problém jako věřících a nevěřících, což opět je zase to polarizační a ne úplně pravdivé, protože není asi problém, aby tady existovali věřící lidé, kteří si řeknou, za žádných okolností nikdy nepůjdu na potrat, nebo chci žít tak a tak. Ale je rozdíl, jestli si to řeknu pro sebe, toto je moje hodnota, můj ideál, anebo řeknu a chci, nebo jsem věřící a proto nikdo nesmí jít na potrat. Nikdo se nesmí rozhodnout jinak než já. A to je podle mě rozdíl mezi tou vírou a řekněme třeba i spiritualitou a mezi církevní mocí a nějakou jako nedokonalou sekularizací státu a jeho zákonů. Poslední dezinformace, kterou dnes stihneme probrat, je, že uzákonění manželství pro gay a lesbické páry spustí obchod s dětmi. Že tady děti ztratí ta práva a ochranu, kterou mají, když fungují pouze manželství pro ty tradiční heterosexuální páry. Tak Ireno, kde se tohle vzalo? Víme to? Jestli to je úplně archetypální vlastně tak, to je takový jako starobylý mem, bych řekla, jo, který vlastně vychází už z těch pověr, které už jsou někde ze starověku a vždycky to je nějaká skupina lidí. Romové, Židé, chodí a kradou děti. Jo, a vždycky se to jako navalí na nějakou skupinu, kterou jejíž právo je potřeba omezit a vystrašit lidi před touto skupinou a hlavně ospravedlnit třeba pogrom.
To je proto, my musíme tam vlítnout, musíme je pobít, musíme jim sebrat majetek. Potřebujeme nějaké výrazné téma, proč to děláme. A vlastně ono, jako lidem to není přirozené se navzájem zabíjet a okrádat. Nicméně, když mají důvod, když se jim vysvětlí, že je to v obraně dětí, což je v podstatě vyvolávání morální paniky, a takový ten pocit jako ohrožení nejen sebe, ale toho nejcennějšího, co máme, to jsou naše děti, tak v tu chvíli vlastně to lidi mobilizuje právě i k těm jako třeba drastickým nějakým násilným činům. V našem kontextu to naštěstí není toto jako nějaké hromadné násilí, ale je to právě to jako očerňování nějaké skupiny a vzbuzování dojmu, že jako nějakým způsobem je trochu diskriminovat je na místě a kdyby se ta společnost pro ně otevřela, tak je to pro nás ohrožující, ale je to vlastně opravdu velmi starobylá pověra, že nějaká skupina lidí krade děti, ať už k rituálním vraždám, k zneužívání, k obchodu, k otroctví. Žijeme, Ireno, v kulturní válce? Nebo šíří Západ genderovou ideologii, která se snaží popřít ty hodnoty, které tady správně v uvozovkách, tedy podle lidí, kteří věří těm dezinformacím, vyznáváme už staletí, útočí na nás zrádná genderová ideologie, ideologie genderu? No, přesně tyhle dva pojmy, to kulturní válka a ta genderová ideologie, jsou vlastně zase další dva pojmy, které se tak jako podařilo mezi lidi dostat tak, aby to v nich vyvolávalo okamžitě negativní emoce, velmi silné negativní emoce. A u té genderové ideologie, já se musím přiznat, já jakoby rozumím tomu, co tím ta druhá strana chce říct, ale byla bych ráda, kdyby to teda pojmenovala, protože si myslím, že kdybychom to jako rozložili, tak zjistíme, že na tom vlastně zase z našeho pohledu není vůbec nic špatného. Ale tím, že oni tomu přidají, že řeknou gender, což v mnoha lidech už tak samo o sobě vyvolává takový pocit nejistoty, a ještě přidají ideologie, to znamená opak něčeho jako přirozeného, tak už z toho zase udělají takového strašáka. Takže právě je potom strašně snadné říct, útočí na nás genderová ideologie, a už tam vlastně dojde k té negativní emoci, a přitom nevím přesně, co dalšího si ten člověk pod tím vlastně představí. Mě by to právě zajímalo, no, protože vím, že je to veliký strašák pro mnoho lidí a nemyslí to nějak, nezlehčují to, skutečně se toho obávají. Vlastně straší pojmem ideologie, který je v podstatě ale jenom světonázorem. Označuje to, jakým způsobem rozumíme světu, jestli si myslíme, že by, řekněme, třeba peníze měl spíš přerozdělovat stát, skrze nějaké sociální programy, nebo by to mělo být spíš na nějaké dobrovolné solidaritě, individuální. Pravice, levice, stvoření světa Bohem, stvoření světa velkým třeskem. Vlastně to všechno je to ideologie, je názorový komplex. Pak může být nebezpečný, nebo v podstatě téměř jakákoliv ideologie může ve chvíli, kdy se vezme dogmaticky a kdy ji někdo začne nějakým fundamentalistickým způsobem prosazovat, tak se z ní může stát něco špatného. Křesťanství, láska k bližnímu, pomoc ostatním, skvělá věc. Křižácké války, útlak někoho, kdo má jiné náboženství, problém. Úplně stejně takovým způsobem, když Irena říká, co tím vlastně rozumí, tak vlastně gender, nebo řekněme prosazování genderové rovnosti, o tom máme mít stejná práva a zároveň zajistit mechanismy, které nebudou nikoho diskriminovat. A s tím většina lidí jako nemá problém. Nikdo by se neměl utisknout, nikoho bychom neměli utiskovat. Ale co když se zruší pohlaví? Už tady nebudou muži a nebo ženy. Nebo jich naopak bude hodně. Jakože už se nebudeme moc vůbec orientovat ve světě. Jo? A svým způsobem prostě svět se změní. A ano, on se svět mění. Ale důležité je právě to, abychom spolu navzájem komunikovali, abychom se nenechali vlastně tady těmi strašáky odradit od toho, že se teda zeptáme těch našich příbuzných a spolužáků, kteří to vidí jinak. Čeho se bojíš? Co tě trápí? Co se stalo konkrétně tobě, že máš takovou úzkost? Jo? Že vlastně se bavíme o těch svých straších, které často můžou skutečně vycházet z nějaké reálné životní nepohody, spíš než o nějakých jako ideologiích, o tom, co vlastně EU zavádí nebo nezavádí, což často právě jsou informace, které nějakým způsobem výjdou a pak se
promění. Já třeba, když bych to na příkladu sexuální výchovy, které se věnuju, ukázala, tak třeba jedna z těch dezinformací byla, že se mají malé děti učit masturbovat a že je to v standardech Světové zdravotnické organizace k sexuální výchově. Ale bylo to úplně jinak. Bylo to jinak, je ale to tak. Ale něco tam zase to zrnko? Standardy sexuální výchovy opravdu existují. V nich jsou takové velké, poměrně nudné tabulky o tom, jak se projevuje sexualita u dětí od narození do mladé dospělosti. A je tam například to, že děti už od prakticky narození, nebo od chvíle, kdy jsou schopny nějakým způsobem použít ruce a své tělo, tak stimulují své pohlavní orgány, masturbují. A je dobré to nestigmatizovat, nezakazovat jim to, nezlobit se na ně. Nepřišívat rukávy ke kalhotkám. Nepřišívat rukávy, okay, jo, nebo takové to spaní s ručičkami na peřině a podobně. Vlastně akceptovat jejich tělo a jejich tělesné projevy. To v těch standardech je, ale není tam to, že pokud to nějaké dítě nedělá, naučte ho to takto. To tam není. Jestli se dezinformace a propaganda pojí s hate speech, s retorikou nenávisti, když to vezmu opravdu k té komunitě gayů a leseb a k tomu, že stojí o manželství, tak se to hodně často spojuje s třeba pedofilií nebo zoofilií, s tím, že chtějí děti zneužívat, pokud je budou chtít vychovávat. Tak jestli tohle je pravidelná věc, že se to zkrátka děje, že se to spojuje. Určitě, určitě. To je přesně součástí té propagandy a toho, že se nejedná jenom o konkrétní kampaně, ale vlastně o ten konstantní proud toho, co tady vlastně zaznívá opakovaně, rozdělovat tu společnost, vyvolávat v lidech strach, pocit ohrožení, případně třeba pocity jako studu k tomu tématu. Nemluvit o něm. Tak, tak. A vyvolávat ten pocit, že to je něco nechutného. Hodně tady dobře říkala, mluvila Lucie o tom archetypu toho krádeže dětí a zneužívání dětí, čili zapůsobit v člověku na tom, že tohle téma je opravdu jako fujky. A takže vlastně jakoby právě i součástí té dezinformační nebo kampaně nebo té propagandy je právě ten hate speech, protože spojuje ty negativní věci s tou skupinou, kterou chceme vlastně očernit, a nebo celkově v nás vyvolává ten pocit strachu a toho, že už nemůžeme ničemu věřit, nemůžeme věřit sami sobě, nemůžeme věřit našim elitám, vládě, přátelům. To je právě to důležité, že nás to prostě rozděluje. A to vlastně pomocí té nenávisti. Nenávist je taková jako příjemná emoce, na které si člověk jako uleví, ale vlastně si jakoby uleví ve zlým, ještě to v něm spíš jako narůstá a hlavně potom jakoby ty vztahy nefungují zdaleka tak hezky. Máme opravdu už jenom málo času, ale nedá mi to, abych se nezeptala, jestli máte nějakou radu, jak se vyhnout dezinformacím, jestli tam je nějaká jednoduchá poučka. Hodně být se svými blízkými, mluvit? Určitě, no. Určitě snažit se mluvit s přáteli, s blízkými a ptát se jich třeba i na to, co jim dělá radost, co v nedávné době, já nevím, viděli za film, jakou mají rádi hudbu. Vlastně jsem třeba byla na workshopu zpěvu, kde jsme jako se spojovali různými hlasy a vůbec jsme netušili, kdo tam má jaký politický názor, co si jako myslí, nebo to vlastně, koho si chce vzít. A bylo to jako strašně příjemné. A říkala jsem si, tohle, kdyby si lidi zpívali, jako takové to zpívání u táboráku, vlastně pocit jako nějaké sounáležitosti. My se můžeme lišit v názoru na nějakou věc, na to, jak se mají řešit nějaké problémy, ale vlastně pořád můžeme zažívat, aby to skutečně byly ty rozdílné názory u lidí, kteří jsou jako propojeni v komunitě a ne jako rozdělené nejen komunity, ale opravdu i rodiny a lidi úplně v podstatě ponecháni jako zranitelní jedinci, kteří vlastně nemůžou už věřit nikomu a nemůžou se s nikým spojit a s nikým jako necítí takovéto pouto, anebo maximálně s nějakou takzvaně, jak se říká, tou bublinou, ale proti všem. Irena, něco, nějaký recept? Spíš na to navážu, že vlastně na jednu stranu bych mohla radit nějaké intelektuálně kritické myšlení a přemýšlet nad tím, proč té věci věříme a tak, ale musím spíš souhlasit s Lucí v tom orientovat se víc asi, ty to bude znít možná pateticky, ale orientovat se víc asi na tu lásku a laskavost.
víc než na tu nenávist právě. Že nehledáme to, v čem se jako lišíme, nebo bychom se mohli ještě víc jako pohádat do krve, ale víc prostě si spolu teda povídat. A z mojí zkušenosti přesně, když se třeba zeptám toho člověka, který vyjádří něco, s čím já třeba nesouhlasím, jakoby a kde konkrétně si na tohle přišel a jako čeho se přesně třeba jakoby bojíš, tak ten člověk jako hodně rychle třeba řekne i jako aha, já jsem to někde jako zaslechl, ale ono to asi možná není pravda. A pak už třeba zase já jdu od toho, povídáme si o něčem dalším a otupí se ty hrany. Přesně tak, otupí se ty hrany a víc jako zase slyšíme od sebe navzájem, že jsme pořád jako lidi, kteří mají spoustu věcí společného. Takže jak říkám, jako je to patetické, ale já bych řekla, že ta láska, laskavost. Publicistka Irena Buršová, taky socioložka Lucie Jarkovská. Dámy, díky, že jste si udělali čas. Naschledanou. Taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuju, že jste se dívali. Všechny epizody pořadu Přes práh najdete na webové stránce www.přespráh.cz nebo ve vašich podcastových aplikacích. Na viděnou zase za měsíc.